Dámy a pánové, z Patrika Děrgela a Ondry Rumla a ne Jakuba Koháka bude Hana Hegerová, Valdemar Matuška a ne Jakub Kohák. Jděte! Teda Patrik vypadá výborně. No on i Rumlena vypadá výborně. A Matuška taky. Marně si hlavu lámu, proč muži většinou neradí vidí dámu chladnou a nečinnou. Nedávno přišel ke mně, sladkej a milej byl, a doopravdy jemně mě oslovil. Vy byste porád seděla a neviděla hlásku, a to si přece nedělá, já vás varuju. Tak abyste to věděla, tak já vám vyslám lásku. Tak abyste to věděla, tak já vás miluju. Já nemám ráda muže, kteří se plucujou za prachy, oni u žen si štěstí kupujou. To nejsou muži pro mne, mě nejspíš získá si ten, který přijde skromně a tiše prohlásí. Vy byste porád seděla a nevydala hlásku, a to se přece nedělá, já vás varuju. Tak ak byste to věděla, tak já vám vyslám lásku. Tak abyste to věděla, tak já vás miluju. Ten, který přišel včera do naší ulice za večerního šera, byl hezký velice. Oči mu něžně padnou, jak se tak tiše ptá. A když mu řeknu ano, tak tiše zašeptá. Vy byste porád se děla a nevydala hlásku, a to se přece neděla, a já vás varuju. Tak abyste to věděla, tak já vám vyznám lásku. Tak abyste to věděla, tak já Patrik Děrgel jako Hana Hegerová, Ondra Ruml jako Valdemar Matuška. Krásný. Výborné. Ne, veliká poklona, musím říct, jako fakt. I ty pohyby, všechno, jak jste měli. A dobře, že vybrali někoho takhle dlouhýho, že to tak jako vlastně na té kameře vypadáš i jako drobná žena. No. Takhle jediný, co mě na tom vystoupení nehrálo, proč Hegerka líbala ruku Maxovi. To mě taky napadlo tady. To líbilo, jako... to, ale no? To přece... To ano, ale... Protože si ji váží. A mě ne, nebo co? Kdybys nekecal, Valdemare.
je fakt. Ondro, jako oba jste byli výteční. A to, já když jsem byl malej, tak se vždycky říkalo, že třeba hokejista hrál blbě, tak se říkalo, že hrál tušku. A ty teda si rozhodně nespíval tušku, ty si zpíval matušku a výtečně, ale jako opravdu. Děkuju. Terezo. Já? Ano. Ježiš. No krásný, autentický vystoupení, úplně jsem viděla Haničku Hegerovou, trošku větší prsa, se mně zdálo, že tady byly, ale jinak prostě podoba, zpěv a pan Matuška taky výborný, trošičku zase podobenství s Runcajzem, ale jinak pěvecky úplně Matuška. Mě tak jako napadlo, kdybyste mi pane Matuška zaspíval jako písničku moji nejoblíbenější. Mě by to hrozně udělalo radost. Jako. Já jakou? Jsem se bál, že si to neřeknete. A jakou? A. Jako naživo, když... Vy to víte, Matuško? No. Tereza, jedině Tereza, měla by slyšet píseň mou. Jo! To je... Krásný. To je Matuška. Děkuju. Děkujeme, děkujeme. Jakube? Teda, Patriku, parťáku. Už tady za sebou máš jedno vystoupení s fenomenálním kolegou, ale teda nutno říct, že tady Ondra, kterýho tím vítám zpátky, jako v jeho jako domovině, trošičku tím byl lepším partnerem než ten předchozí. Třeba, že i ten předchozí byl vynikající. To byl on, viď? Opravdu, fakt to bylo moc hezký. Lidi tančili, porota tančila, účinku, to bylo přesně ta, ten konec, co to mělo mít. Děkujeme. Janku? Tak já začnu nejdřív Ondrou. Když jsi začal, tak tím druhým. Jo, takhle. A ne, takhle. Když jsi začal, tak jsem si říkal, ještě tam není ta Matuška a na konci tam byl prostě, ale úplně, že jsem, by se ve mně krve nedořezal, jak tam byl prostě ten Valda. To bylo úplně famózní. A Patriku teda, ty máš tu paní Hanu tak přečtenou, že to, my jsme ani nedejchali, no. Bylo to strašně milý a bylo to autentický a na nich dvou je prostě úžasný. To jsou dva geniální zpěváci, který oba dva mají ten jako si způsob toho zpěvu takový, že to vypadá, že jenom tak jako vyprávějí, že to jako vůbec nic není. A tuhle tu lehkost, tu jste tam dneska měli oba dva. Díky. Děkujeme. Děkujeme. Patriku, prosím tě, jenom... Vteřinu, Aleši. Pojď. Ne, po téhle pochvale se může stát, že tě bude třeba zítra volat Petr Rychlý a bude tě zvát třeba na oběd, nebo někam do odlehlé restaurace. Nepřijímej to pozvání. Tak, Aleši? No, Valda byl prostě živočišnej, svůj, byl to prostě můj oblíbený kamarád a zpěvák Ondra Ruml, který to tady vyprt, par excellence. No a teď k tobě, chlapče. Je zvláštní, jak si tohleto bláznivý třišti prdlo najednou jako osvojí ženský pohyby, ženský vnímání světa, ženský křenění. Není to vůbec směšný a je to věrohodný a je to tak, jak to má být. Bylo to jedničkový. Děkujeme. Děkujeme. Patrik Děrgel, Ondra Ruml, Hana Hegerová, Valdemar Matuška. Paťo. Více videí zdarma na novaplus.cz.